Radio Impuls. Tajemství úspěchu. S hostem dnešního tajemství úspěchu se rozhodně nemusíme bát, jsme v absolutní bezpečí. U mikrofonu sedí dáma, dokonce bych řekl velmi mladá dáma, Martina Ptáčková, čtyřnásobná mistryně světa v kickboxu a čerstvě i mistryně světa v zápase hand to hand combat. Martino, já vám přeju dobrý podvečer, vítám vás u nás. Dobrý den. Tak řekněte, když mě vidíte, já mám 115 kg, myslíte, že byste mě zvládla? To je hrozně složitý vždycky, protože vždycky řeknu, že jo, tak se na mě všichni dívají jako divně, ne, tak se holka. A když řeknu, že ne, tak si říkám, no tak, tak se to dělá bojový sporty, tak co to je, tak myslím, že žádná odpověď není správná. Tak já jsem se nikdy nepral třeba, jo. Jo, tak. Můžete neznalým, nám neznalým vysvětlit, co to je kickbox, samotný pojem, pravidla a tak? Tak kickbox je vlastně bojový sport, který vlastně vzniknul v 70. letech v Americe. Je to vlastně práce rukou, která vychází z boxu, různě jako údery a techniky rukama a k tomu se vlastně ještě kope. A já vlastně dělám full kontakt, což je vlastně plný kontakt, který se vlastně celý ten zápas se odehrává v ringu. A je to vlastně, že cílem je toho soupeře co nejvíc jako udeřit, ale samozřejmě tam jsou i nějaké jako pravidla, má to nějakou techniku, nějakou logiku, že to není jenom o tom praním. Takže opravdu kopnout vší silou? No, tak tady ty údery musí být jako prováděný naplno. Aha. Tak v tom jste čtyřnásobná mistryně světa. A teď, co je to ten hand-to-hand combat? To je vlastně takový jako sebeobranný systém, který vlastně pochází z armády. To se cvičí jenom policajti, různě ozbrojené složky. A je to vlastně pro představu něco jako MMA, akorát člověk tady má kimono. A vlastně pravidla tadyhle v tom hand-to-hand skoro žádný jako nejsou. Ten rozhodčí do toho zápasu tolik jako nezasahuje. Je to jako víceméně jako na nás, co v tom zápase jako předvedeme, protože tam je třeba mistr světa v judu, proti němu třeba mistr světa v kickboxu a každý vlastně využívá ty svoje přednosti. A můžete se uchopit za to kimono? Jo, ty rukavice vlastně jsou tak jako speciální, jsou otevřený, podobný právě jako jsou na MMA, takže vlastně toho soupeře můžeme chytat za to kimono nebo co chceme. Já jsem si našel, že oficiálně v češtině se to nazývá rukopašný boj. No. To je zvláštní slovo, rukopašný boj. Rukopašný boj to vlastně hotovaně cvičila třeba jako ruská armáda a pochází to vlastně jako ze zemí bývalého Sovětského svazu. Aha. Takže vlastně ty základy mají se koupené největší, jak je Kazachstán, Uzbekistán, Rusko. A vy jste jim právě v tom vyfoukla teďka rybník v říjnu, jste se stala mistryní světa přímo v Rusku? Teďka přímo v Rusku, vlastně v Rusku v Tule. Jak to nesli? No, jako obecně ty soupeři to nesou třeba jako jak který, abych jako nekřivděla, ale obecně ty soupeři to třeba neberou špatně, jsou třeba ty soupeřky jako naštvaný, že třeba jako nevyhráli, ale zrovna myslím, že když třeba vezmu to ty Rusy, tak ty tu porážku jako umějí uznat, že je někdo lepší, že to jako opravdu uznají, že ten druhý třeba je jako lepší. Na rozdíl od koho? To je hrozně takový jako individuální, tak ty národy jako nemůžu porovnávat. Vy působíte velmi křehce, Martino, až by člověk vlastně nevěřil, že se věnujete právě těmto bojovým sportům a ještě ke všemu vyhráváte. Jak je to možný? Nejste úrostlá. No, tak já jsem takový jako chameleon. Já třeba jako ráda předvádím šaty, teďka třeba budu předvádět šaty na svatebním jako festivalu, do toho třeba navrhuji šperky, na druhé straně potom, že jako spáruju, závodím. Takže jako já těch různých jako těch rolí mám jako hrozně moc, už třeba ráda běhám jako závody v bahně. Takže opravdu. Každý den vypadám jako jinak a jsem úplně někde jinde. No k tomu mimo zápase ještě dostaneme. Mě by zajímalo, jak jste se vlastně k tomu vůbec dostala, v kolika letech. Přečetl jsem si něco o šikaně ve škole, jestli to nejsou nějaké pověsti. Ne, nejsou. Já, když jsem byla vlastně malá, byla jsem na základce, to mám být nějak 8, 9, nějaká druhá, třetí třída. Tak jsem ve škole byla jako trochu šikanová, že se mi smáli spolužáci a tak. A to se rodičům nelíbilo, tak mi právě dali na bojový sporty, ale jako nikdo nepředpokládal, že jako budu to třeba jednou dělat závodně. No a v té škole se to nějak vyplatilo? Jo, já jsem jednou přišla toho kluka, jsem nějak jako praštila, ten se mě otravoval, potom už dal pokoj. A potom už byl klid. A začala jste v kolika letech? No, v osmi, devíti letech. A okamžitě jste zjistila, že to půjde? Ne, já jsem jako ze začátky byl hrozně takový složitý, protože vždycky, já jsem jako hrozný dřevo, vždycky, když něco dělám poprvé, tak to fakt stojí za to. Vždycky mi to jako dá hroznou práci se něco naučit, jako by trénovat to, abych potom jako v tom byla dobrá. Takže já jsem měla ani běhat, ani skákat, prostě nic. Takže potom to mělo být nějaký 14, jsem měla vlastně svoje první závody a tam potom mě to jako nemotivovalo, že bych jako mohla závodit, rodiče mě v tom začala jako naplno podporovat a už to potom jelo. A teď mě
zajímá, když tolik vyhráváte i ty světové tituly, dá se tím uživit? Jste profesionálka? A my to takové úplně rozdělení nemáme, jako na profesionály amatéři, že turnaj, tak se tam vlastně schází jako všichni, jak profesionálové, tak amatéři, ale vlastně tam jako mám, že se jako nechci živit tím, že bouchám do pytle nebo do lidí. Právě studuju diplomaci, tak bych chtěla vlastně dělat něco tím směrem, vlastně jako ve státní správě a tak. Takže se dá říct, že jste závislá na rodičích ještě? Jo, ještě pořád studuju. Posloucháte Páteční tajemství úspěchu. Dnešním hostem je pětinásobná mistryně světa v různých zápasech Martina Ptáčková. Martino, baví vás cestování? Určitě toho nacestujete hodně. Hrozně moc mě baví cestování. A právě je fajn, když člověk jako třeba závodí, že potom třeba někdy i má čas se podívat na různé jako zajímavé místa. A kromě vlastně toho sportu vlastně s těma závodama, tak třeba pořádáme i s bráchou, to je vlastně mistr světa v grapplingu, tak třeba jezdíme a pořádáme různé jako kempy jako po celém světě. Třeba, že učíme, já nevím, děti v Rumunsku, vlastně v českých vesničkách jsme učili. Teďka plánujeme ještě nějaké další projekty, takže to hrozně fajn, že člověk někam takhle podívá. Učíme kickbox nebo? Učíme vlastně sebeobranu, kterou vlastně trénujeme třeba jako, jako pro ženy, pro děti. Učíme je kickbox, nějaké jako sportovní dovednosti. Jo, to je to všechno tak jako všechno možné dohromady. No a teď mě zajímá ten mimo sportovní život. Vy jste naznačila, že něco studujete. Co studujete? Já studuji mezinárodní vztahy a evropská studia. Já jsem vlastně na střední studovala diplomaci, tak to, ten obor mě to jako hezky navazuje a i mě to hrozně zajímá. Tak. To je Univerzita Karlova? Ne, studuji na Metropolitní univerzitě. A to je váš životní směr, cíl, stát se diplomatkou? No, řekněme, že jo, mám ráda jazyky, ráda cestuju, ráda komunikuju s lidma, takže bych řekla, že jo. Kolik let ještě máte před sebou studia? Kolik semestrů? Já jsem vlastně teďka, no, já jsem teďka ve třetíku na bakaláři, takže vlastně ještě jeden semestr dokončím bakaláře a potom bych chtěla jít ještě dál. A potom možná i na diplomatickou akademii. A tak to už asi předbíhám. Která země by se vám líbila potom k vykonávání diplomacie? Tak musí se začít asi v Černínském paláci, že? Já myslím, že jako každá země má jako něco do sebe, takže úplně nemám nějakého svého favorita, kde bych třeba chtěla působit. Já to ani nemám jako vyhrazený jenom na tu diplomacii, ale třeba něco ve státní správě. Nechám to otevřený. Tak vy už jste si lecos vyzkoušela, mimo jiné jste byla na stáži v tom Evropském parlamentu, to už je taková známá věc o vás, u europoslance Zdechovského. Jak si vybral zrovna vás? Asi jste známější než ostatní kandidáty. No tak mě třeba jako hodně zajímá jako o migraci, to je taky třeba jako téma, který mi je jako hodně blízký, třeba i ve škole, jako máme třeba jako samostatný předměty, co studujeme, takže mi to hodně blízký a právě jak jsem právě studovala na střední škole jako pro Evropskou unii, tak mám jako pojem o té Evropské unii, jako dobrý znalosti, tak třeba i proto. A váš postoj k migraci tedy, když se můžu zeptat? Postoj k migraci. No tak většina těch uprchlíků, těch přistěhovalců, to mi přijde, že to jsou jako ekonomický migranti, ale tak to bych teda si nerozumírala. No tak každopádně to zajímavé. Jaký dojem na vás nechali ty evropské, bruselské struktury, kolikrát se na to tady nadává, jak to působilo na vás? No tak pro mě to bylo jako fajn, že člověk to neviděl vlastně jenom, jako jak se to vlastně učíme v té škole, že to vlastně viděl v praxi, jak to všechno funguje a vypadá. A pro mě to byla, jako, mě to byla dobrá zkušenost. Člověk jako se dozvěděl různých jako zajímavých věcí, podíval se, jak to jako funguje doopravdy, ne jenom tak, jak se třeba vykreslou média, nebo jak to vlastně ty lidi jako říkají. A co jste tam dělala přesně? Starala jsem se vlastně o kancelář jako pana Zdechovského, starala jsem se vlastně o organizaci kalendáře, třeba překlady, komunikace vlastně s médií, vlastně zastupování na různých jednáních a tak. To škola byla celá široká. Zahledla jste tam něco, co by se dalo třeba změnit, zlepšit podle vašeho názoru? No, já si myslím, že jako ve všech směrech se dá všechno jako zlepšovat. To je taková jako diplomatická otázka, jo? Diplomatická odpověď, ale já myslím, že všechno se dá jako zlepšovat. I když je třeba něco fajn, tak si se pořádá někam posouvat dál. A tady ta stáž, to nebylo všechno, co jste už si v životě vyzkoušela, kromě bojů, co jste si ještě vyzkoušela? No, všechno možný. Třeba i od toho, že jsem třeba dělala jako kaskadéra, až potom, že třeba jsem byl natočený film, takže třeba i do tohohle jsem měla jako nějakou možnost jako nahlídnout, píšu knížku. A v jakém filmu vás uvidíme? Teďka vlastně jmenuje se vlastně Noc filmových nadějí a to vlastně teďka poběží na Nově, to je vlastně taková jako autorská tvorba vlastně mladých jako tvůrců a ty právě tam budou podmítat všechny ty svoje snímky, takže to má takovou svoji první mini premiéru. Jaký nebezpečný kousek jste dělala za herce jako kaskadérka? To bylo zatím jako v rámci tréninku, protože nemám úplně jako ty možnosti nebo spíš čas se tomu věnovat jako naplno,
A navíc jako dělám, ty baby sporty jsou taky nebezpečný, ale tohle to ještě. Tohle to ještě víc a nemůžu se teďka dovolit být zraněná. To vlastně stačilo jednou, když jsem dostala takový nápad, že bych jezdila na kolečkových saních. To je taková věc, jestli se někdo znáte, třeba kokosy na sněhu, leží na zádech, stáčí se nohama. No tak jsem měla bouračku, rozdrtila jsem si nohu a do teď řekl, že nebudu chodit, takže teďka se jako snažím držet při zemi a jako neexperimentovat. Snad poslední otázka, co máte teď před sebou z hlediska toho vašeho sportování? Jaký turnaj, jakou výzvu, jaké mistrovství světa? Úplně tím největším cílem bylo teďka právě to mistrovství světa v tom Rusku. Teďka budu mít chvíličku. To už je za náma. Teďka jsem akorát před týdnem doprovázela vlastně bráchu na mistrovství světa vlastně v grapplingu, kde vlastně vyhrál, tak to byl taky můj druhý cíl. A teďka se plánujeme. Grappling. Grappling to je takový jako judo, je to vlastně zápas nebo souboj na zemi a použijí tam různý, já nevím, hody, páky, škrcení, lámání. Je to vlastně zápas na zemi. A teďka, co spolu plánujeme, tak třeba nějaký různý projekty pro děti, to znamená, že se třeba někam vyjedeme a budeme tam právě ty děti něco učit, třeba jako sebeobranu. Otevřeli jsme teďka třeba nový jako kurz pro ženy, protože to je něco, co nám přijde jako důležitý, ta sebeobrana v dnešní době, takže to o tom budeme pokračovat. Tak vám přejeme na Impulzu hodně zdaru. Já děkuji, že jste k nám přišla, děkuji za rozhovor a mějte se krásně. Já moc děkuji za pozvání, na shledanou.